Tohle je Prostor X a mým hostem je Ladislav Zibura, cestovatel, spisovatel a moderní tulák. Vítám tě, dobrý den. Ahoj Čestmíre, ahoj. Moderní tulák, to jsem si o tobě přečetl, a taky poutník. Kde jsi to četl? Na některých webech. Aha. Cítíš se jako tulák, jako poutník? Já vůbec nevím, mně to je úplně jedno. Mně totiž přijde, že to je příznačný pro naší dobu, že se snažíme ty lidi všechny zaškatulkovat, aby jsme jako věděli, co si o nich myslet, ale já vůbec nevím, já jsem... Toulám se rád, rád cestuju, ale stejně tak rád píšu a možná se víc cítím jako spisovatel, než jako cestovatel. Už za týden bych ti zase řekl něco jiného. Třeba teď po těch třech knihách, teď píšeš čtvrtou, no. Už se cítíš víc jako spisovatel. Podle mě spisovatelem se člověk stává, když je první knížka jeho přeložená. A moje knížka teď sice byla přeložená, ale do slovenštiny. To se podle mě ještě nepočítá jako překlad do cizího jazyka. Nevím, zase no, kdo to je spisovatel. Mně se na tom tulákovi a poutníkovi vlastně líbilo jedno, že z toho vane takovej ten jako minulá doba, což je něco jakoby, nevím, 19. století, 20. Takové to procházení, a to je něco, co mi k tobě trošku sedí. Jo, mě to vždycky lákalo, tenhle dobrodružný způsob cestování, protože to cestování po městech je jako čím dál monotónnější v tom, že památky se trochu opakují a zároveň ta města jsou si čím dál podobnější, že často, když se rozhledneš kolem sebe ve městě, tak už jako nevíš ani v jaké zemi seš, že bys to nepoznal. Ale to dobrodružství pořád tady je a stačí jako jet 10 kilometrů za to město, tam, kam nikdo nejezdí, a tam můžeš zkoumat ten skutečný život těch lidí, který mě zajímá. No. Zajímají ty vesnice. A my se teď bavíme o tom, že ty píšeš... Zapomenutý místa. Že ty píšeš čtvrtou knihu a vyrazil se jí psát do Rumunska. Nakonec. Je to tak? Je to tak. Když jsme domluvili ten rozhovor, tak jsme se bavili o tom, že možná pojedeš na Ukrajinu. Proč nakonec do Rumunska? No, já na Ukrajinu jezdil každý rok psát, protože mě vyhovuje ta tvůrčí samota, kdy jsem sám v cizí zemi a jak seš v té cizí zemi, tak seš nedostupný, protože když ti někdo napíše, hele, nechceš jít večer do kina, no nemůžeš, protože seš na Ukrajině a máš to 16 hodin cesty vlakem domů. Takže tě to neláká tolik a zároveň, jak lidi kolem tebe mluví cizím jazykem, tak tě to tolik neruší. A mně to přijde takové jako stimulující, to prostředí té cizí země. A rád jezdím na východ, protože, no možná to teď řeknu hloupě, ale je vlastně jako, já jsem rád obklopený tou chudobou, protože mi připomíná, jak mám hezký život. Že ráno stanu, jdu si s počítačem sednout do kavárny a nelituju se, že musím zase psát knížku, ale říkám si, to je bezva vlastně, že mám takhle hezkou práci. A navíc, když přijedeš utratit peníze na Ukrajinu, tak to je nejlepší způsob, jak tu zemi podpořit. Ty jsi řekl, že rád utrácíš peníze v chudších zemích. No jasně, a to je super. Skutečně je potřeba utrácet peníze na Ukrajině. No, já si myslím totiž, že je trochu neslušný, když peníze máš, tak někam cestovat a ty peníze tam neutrácet, protože jinak seš pro tu zemi úplně zbytečný. Já jsem třeba teď vzal rodiče do Nepálu v říjnu, jsem jim dal k Vánocům. A vlastně mě ohromně těšilo, že můžu vzít svý rodiče do Nepálu a že tam můžeme utrácet ty peníze, které jdou do rukou jako přímo těm lidem, kteří na tom místě žijí. Protože to je nejlepší způsob, jak spojit cestování s bojem proti globální chudobě, prostě utrácet na těch místech. No, a vidím větší smysl v tom odjet utrácet peníze na Ukrajinu, než odjet utrácet peníze do Nizozemska. Ty máš Ukrajinu hodně rád. Mám. Je to totiž země, na kterou dost zapomínáme, podle mě, protože jeden ze 70 obyvatel téhle země je Ukrajinec, nejrozšířenější národnostní menšina v Česku, a přijde mi, že na ty Ukrajince zapomínáme. Tak tam rád jezdím, abych se trochu zasadil o to, aby se o Ukrajině víc mluvilo, a mám Ukrajince moc rád. A ta bída tě trápí, která tam je? Protože je to horší, než to výrazně horší než tady. Ty jsi jednou řekl, že to je dokonce horší než v některých afrických zemích. No, jasně, to tak je. Ta chudoba na Ukrajině a v Moldavsku, kde jsem byl letos, tak je srovnatelná i s chudobou v některých afrických zemích. A mně to přijde ohromně inspirativní tohle zažít. Jako, jestli má pro mě něco na cestování jako fakt velký přínos a změnilo mi to život, tak to bylo vidět skutečnou chudobu. Ale ne tu chudobu, že si nemůžeš něco dovolit, ale tu chudobu, kdy tvoje děti nemohou chodit do školy, protože ty nemáš peníze na autobus, který by do té školy dovezl, a ta škola je 20 kilometrů daleko. Není to depresivní? No je, no jasně. Ale tím si uvědomíš, že ten svět není tak hezký, jak by se mohlo nám zdát. Že ten svět není fér a že s tím můžeš trochu bojovat. A zároveň, že jako je, no, přestane si stěžovat. A jak si bojuješ?
kromě toho, že tam utrácíš ty peníze. Posílám peníze na charitu. To, že o tom mluví, jezdím tam utrácet peníze. Říkám lidem, hele, jeďte do Nepálu třeba, to je jako báječná země, kde fakt člověk může strávit čas a koukat se kolem sebe taky můžeš. Ale většina lidí tam nepojede, na Ukrajinu. No jasně, že jo, jasně, že to je mně úplně jasné. Trápí tě tohleto trošku? Ne, netrápí vůbec. Jenom jako vím, že jsem už nějaký lidi přesvědčil, ať na tu Ukrajinu jedou a to tě stačí. S tím mám splněno, no jasně. O čem bude tam? Nemůžeš spasit svět ve všem. To je pravda. O čem bude ta čtvrtá knížka? Čtvrtá knížka bude bude se jmenovat Prázdniny v Evropě. A já jsem se tentokrát vydal po té, co jsem vždycky cestoval do těch vzdálených zemích a psal jsem o tom knížky, tak jsem se rozhodl, že tentokrát zůstanu doma v Evropě a že prozkoumám, co je kolem nás. A na začátku té cesty byla taková odvážná teze, kterou jsem si stanovil, že Evropa je nejrozmanitějším kontinentem světa. A zatím si stojím, protože v Evropě máme 50 různých zemí, hovoří tu dvěma sty jazyky. Zároveň v polovině zemí už zmizely hranice díky Schengenu, takže je velice snadné Evropu cestovat. Je dobře propojená infrastrukturou a zároveň je bezpečná, dostupná, domluvíš se tady a ty země jsou maličké. Takže můžeš fakt každý den být v jiné zemi. A to jsem chtěl ukázat, že taková cesta po Evropě je zajímavý nápad, už proto, že můžeš srovnávat, že když strávíš 3 dny v Estonsku a o týden později seš v Řecku najednou, tak vidíš ten ohromný kontrast toho. A přijde mi, že u nás obvykle, když cestujeme po Evropě, tak si vybereme jednu zemi a jedeme tam, ale úplně nový rozměr to nabude tehdy, když se vydáš na cestu po Evropě. Tak jsem se vydal na cestu po Evropě, projel jsem 15 zemí, z Aten za polární kruh a teď o tom píšu knížku, kterou chci demonstrovat tu rozmanitost Evropy. A chceš si něco jako sdělit? Něco jako Evropa je taková, Evropa je otevřená, Evropa je tu pro nás. Protože Evropa, když řekneš teď možná na ulici tady, tak asi řada lidí ti nepoděkuje. No, mně je 26 let a já se necítím na to, že bych měl dělat nějaký závěry. A to, co jsem se vždycky snažil sdělit svýma knížkama, svýma přednáškama a tím, jak o cestách referuju na sítích, tak je to ta ohromně radostná zpráva, že ten svět je lepší, než by se mohlo zdát z televize. Protože spousta lidí, kteří necestují, a úplně je chápu, já si myslím, že cestování to je vlastně trošku přeceňovaná věc, protože to dělá jako každej. Ale spousta lidí na to nemá peníze, nemá na to čas, nejsou na to dostatečně zdraví, a jako sedí doma a nemají jiný zdroj informací o tom světě než média. A oni fakt žijí ve zdání, já se s těmi lidmi bavím, protože jezdím vlakama hodně a jako bavím se s různýma lidma a vidím, jak jsou přesvědčeni o tom, že ten svět kolem je strašně zlej, že kdyby přijeli do Turecka, tak jim tam fakt někdo ublíží už na nádraží. A mě moc těší, že můžu přinášet tu zprávu o tom, že to takhle není, že ty lidi jsou všude na světě úplně stejný jako u nás na té lidské úrovni a že ten svět je lepší, než by se mohlo zdát. A to je pro mě tak jako zásadní zpráva, že si úplně vystačím s tím, když přináším tohle. A samozřejmě v knížkách píšu zajímavosti o těch zemích. Je to teda na pomezí jako humoristického románu a cestopisu, že aspoň věřím, že ty knížky jsou vtipný, čím jsou stravitelný, ale snažím se tam přinášet i tak jako zajímavé věci pro zvědavý lidi. A s tím si úplně stačím. Není to zajímavý vlastně kontrast, protože ty najednou říkáš, že svět je lepší, než se zdá, ale předtím jsme se bavili o bídě a ty říkáš, a tam jsme si řekli... Lidi jsou lepší. Jsou lepší, ale svět je horší. Já myslel svět ve smyslu, lidí. Ale je to trošku kontrast, ne? No, ale... Na jednu stranu nevidíme bídu, na druhou stranu očekáváme, že nás někde zabijou. Když si uvědomíš, že ty lidi na druhém konci světa, který je vlastně ohromně blízko, jo, ona ta planeta je maličká, když si vezmi, že můžeš přeletět celý svět za den, jo, se dostaneš kamkoliv na světě, do jakékoliv země. Tak v okamžiku, když si uvědomí, že ty lidi jsou stejný jako ty, tak teprve potom s nima dokáže soucítit. A to je podle mě jako ohromně důležitá hodnota, ten soucit. A ne soucit ve smyslu lítosti, že bys říkal, no jej, oni se mají špatně, ale soucit v tom smyslu jako empatie, která tě vede k tomu, že těm lidem chceš pomoct. Ale já neříkám, že by se každý měl vydat jako na misi. Jo? A ona, ta pomoc, je mnohem složitější. Proto za mě odpověď posílat peníze na charitu. Na Lékaře bez hranic třeba. Jo? Ale už jenom to, když jedeš vlakem a vidíš, že tam je cizinec zmatený, tak jako
za ním přijít a pomoct mu. No, tak nějak jsem se začal víc cítit jako svázaný s tím celým světem, jak se některý ty země navštívil. A máš ale pochopení pro ty lidi, kteří ti třeba v tom vlaku řeknou, že se prostě těch muslimů bojí a ty s nima máš, vlastní zkušenost a pak s nima třeba diskutuješ a oni ti řeknou, že ti nevěří a podobně. Ale každý má právo na svůj strach, to je první věc, kterou je podle mě ohromně důležitý si uvědomit. A mě to moc mrzelo, když se začalo mluvit o migrační krizi, tak to bylo jako v rovině toho, že lidi vlastně jenom vyjadřovali svůj strach, často jako velice nešťastným způsobem, ale namísto toho, aby je někdo uklidnil, kdo tomu rozumí, tak jsme jim hromadně řekli, že jsou debilové. Jako, a to není úplně dobrý začátek. Není to cesta. Začátek debaty. No. Tak já se snažím na svým lidským příběhu ukazovat, že muslimů jsou na světě 2 miliardy, a že to, že jsi muslim, vůbec tě nějak nedeterminuje. Jako 2 miliardy lidí, to je úplně, muslim je úplně stejně obecný pojem jako Evropan. Jako, kdo je to Evropan? Evropan je Maďar, Evropan je Řek, Evropan je Dán. Evropan není náboženství, že? Jako je v tom trošku rozdíl. No ne, ale je to... Muslim ti determinuje to stejně, v tom, že máš nějakou míru. No jasně, ale je to úplně stejně velká škatulka, jo? Protože islám se zásadně liší v jednotlivých zemích a stejně tak je muslim člověk z Istanbulu, který kouká na stejné seriály jako ty, jako je muslimem, jako beduín kočující v egyptské poušti. A stejně taky muslim šejk v Saudské Arábii. Jo? A myslím si, že každý bude nahlížet na svět úplně jinak a bude determinovat něco zásadně jiného než to náboženství. A to je jedno. Všechno, co se snažím sdělit, nebo co věřím, že vyplývá z těch mých cest, je jako tohle sdělení, že tam přijedu a lidi jsou na mě hodní normálně. A to je fakt důležitý podle mě, protože mě to tak mrzí, když vidím, když přijedu za svojí babičkou, který je 80 let a je jako v tom vesnickém domě a je velice izolovaná. Jo, manžel jí zemřel a už má jenom tu televizi a ona má fakt strach. Ona má upřímný strach, jako že se na ní valí nějaký hordy lidí, který jí ublíží, jo, nebo který ublíží nám. A to není fér budovat tohle náboženství strachu. Jako náboženství strachu, myslím, v uvozovkách. Tak se snažím ukazovat, že to zase tak žhavý není. A nakonec to jde nejlépe nikoli tak, že těm lidem, kteří ten strach mají, tak budeme argumentovat, že budeme říkat, no ale babičko, ty vůbec nemáš pravdu, vždyť islám není náboženství nenávisti. Ne, to je jako když vezmeš kuřáka, který kouří 20 let a přijdeš za ním a budeš říkat, no ale když budeš kouřit, tak umřeš, dostaneš rakovinu plic, co udělat, co bude zapálit, akorát ho jako vystresuješ. Podle mě, když chceš uklidnit někoho, tak k němu musíš promlouvat takovým jako hřejivým konejším hlasem a ukázat mu třeba jako příklad nějaký hezký, třeba příklad toho. A já to rád říkám, no víte, já vím, já z toho taky mám strach, ale byl jsem měsíc v Turecku mezi muslimama, spal jsem u těch lidí doma a všichni se ke mně chovali moc hezky. A to podle mě udělá mnohem víc, než nějaký nabubřelý argumentování. Jo, protože něco tak iracionálního, jako je strach, nezabiješ argumentama. Něco tak iracionálního, jako je strach, musíš zabít zase nějakou iracionální emocí. Iracionální jako, pozitivitu. No, tím jsem fakt jako, tím o tom jsem pevně přesvědčený. Bylo to u tebe to cestování někdy tak trochu o útěku? Ne. Já jsem se vždycky ohromně rád vracel sem a pro mě je to zvědavost. Mě když bylo 18, tak jsem odmaturoval a říkal jsem si tak a teď máš ty první dlouhý prázdniny, jsi dospělý člověk, tak by ses měl vydat někam do světa za poznáním, tak jako se to dělalo ze starých časů, jak jsi zmiňoval. A mě jsem vždycky četl dobrodružné knížky, ohromně mě to zajímalo, tak jsem si vydal na pěší pouť do Santiago de Compostela, protože to má tradici ohromnou. A tehdy tam ještě nechodilo tolik lidí, to bylo před 8 lety, když jsem tam šel. A mě to úplně nadchlo, protože jednak to pro mě byla příležitost opustit ten svůj svět a být ve světě, kde je všechno nový. Probouzet se v 5 ráno a celý den jít pěšky. Ohromná svoboda. Teď jsem pozoroval, jak to funguje v tom Španělsku. Všechno bylo to pro mě moc zajímavé. Jak když pěšky, tak nikam nespěcháš, takže máš čas si všechno prohlídnout. A zároveň jsem se tam potkal s lidmi, kteří byli o generaci nebo dvě starší než já, a teď mi vyprávěli o tom svém životě. A já jsem zjistil, že vlastně ohromně rád poslouchám. Že jako povídat si je fakt pěkná věc. A když sdílíte ten společný jazyk, tak ti lidi můžou říct úžasné věci, které ty aplikuješ do svého života. A
Podle mě, vždycky, když se bavíš s novým člověkem a jste ochotní se bavit o nějakých důvěrných věcech, což je často jednodušší s úplně cizím člověkem, než s někým, koho znáš dlouho, tak si toho můžete fakt hodně předat za krátký čas, že jako během 3hodinové debaty takhle večer uvíná ti 60letý člověk, který šel na půl do Santiago před důchodem, toho může fakt hodně dát. Tyhle cesty tě asi docela změnily, ne? Prosím? Tyhle cesty tě asi docela změnily. Tak já se vydávám na cesty každý rok od 18. No vlastně víc. Od někdy ve 14. jsem poprvé vyjel s kamarády na Slovensko. A tehdy jsme jezdili pak autama, vždycky dvě auta, jeli jsme někam po Evropě, spali jsme venku a poznávali jsme ty evropské země postupně. A pro mě to jsou dějiny mýho dospělého života, ty cesty. Takže já nevím, v čem jsem se změnil, protože stárnu. Protože nevíš, jaký jsi byl možná. A nebo protože cestuju. Já myslím si, že všechno, co děláš, tak tě posouvá někam dál. Ale konverzovat s lidma v desítkách různých zemí pro mě byla naprosto jako zásadní zkušenost. A když zároveň říkáš, že se cestování přeceňuje. Jak to jde dohromady? No, protože si myslím, že toho cestování je plno druhů. Já totiž někdy, možná mluvíme o tom samém, někdy mám pocit, že cestování je lék skoro na všechno. Že lidé by de facto, kdyby cestovali, tak by byli úplně nejšťastnější a všichni, pokud možno. Tak ta otázka je vždycky cestovat jak a cestovat za čím. Jako je to cestování jako ohromný trend, když teď se zeptáš mladýho člověka, jako jsme my, co je jeho koníček, tak polovina lidí uvede cestování. No, ano. A je takový, jako když nevíš, co říct, tak řekne, že rád cestuješ. A je to jako hezký, je to skvělý, ale přijde mně, že to děláme jako úplně všichni teď, že moc nehledíme na následky toho a že na to, jak je to rozšířený, tak jako vlastně ještě se málo o tom mluví kriticky, že jsme to začali všichni dělat, ale všichni cestujeme na stejný místa, kde už to jako otravuje ty místní, třeba Barcelona, konec konců i Praha. Moc se řeší ekologická zátěž toho, jako lítáme vesele po celém světě kvůli levným letenkám. Já znám lidi, kteří si kupují letenky a pak neletí, jako to je šílený. Jo. Ono naštěstí aerolinky prodávají těch letenek víc, takže to letadlo obvykle odletí plný. Ale já se snažím zbytečně nelítat třeba a letět někam na víkend mi přijde, osobně bych se s tím asi těžko smířil, že by mě to přišlo jako zbytečný. Přijde ti tohle ta zásadní kritika toho cestování, ta ekologická stopa, uhlíková stopa a podobně, to, jak se člověk třeba chová k tomu městu, kam jede, nebo k tomu prostředí, protože ty si určitě taky musel na těch cestách vidět, kromě té bídy, hodně toho, jak se ta krajina mění. No, zásadní kritika je ohromně silný slovo, já jenom chci, aby se o tom mluvilo, víš, jako aby tyhle témata se otevíraly a aby promluvali odborníci, kteří k tomu mají co říct. To mně přijde jako fakt důležitý, aby zaznívaly hlasy odborníků. Já se snažím nemluvit do věcí, kterým nerozumím. A věří lidi odborníkům, možná věří spíš tobě. No, ale to je právě, jako to není dobře vůbec, protože já vidím svůj vliv na sociálních sítích, který je furt jako malej oproti těm influencerům, který mají stovky tisíc sledujících, ale mnohokrát jsem zažil, jako jak vlastně mnohokrát jsem zažil, jaký ten vliv můžeš mít a kam až tě to může dostat, něco, co nazdílíš na sítích, a to je na dlouhý vyprávění, každopádně to existuje, ale já nevím, je prostě 26, mám vystudovaný dvě žurnalistiky, jednu ekonomku a nevím, jako nerozumím těm věcem vůbec, ale lidi jsou ochotní jako opravdu poslouchat to, co říkám, no. A kam až tě dostat? Tak se snažím nešířit bludy, jako. To, co jsi zmínil, tebe někam někdy něco přivedlo. A to je na hrozně dlouhý. To je třeba na tři minutový vyprávění, ale je to strašně zajímavý. Jak tak pověc. Příspěvek na Facebook, jo, není to moc dlouhý. No jasně. Tyjo, snad to zvládnu vysvětlit. Bydlel jsem v hostelu v Sarajevu. Bylo to v Sarajevu? Ano, v Sarajevu. V Skopje, tak v Skopje. Bydlel jsem ve Skopje, nebo to nebylo? Ano, v Skopje. Bydlel jsem ve Skopje v hostelu. Sdílel jsem pokoj se slečnou z Turecka. Byla to mladá, inteligentní slečna, učitelka, tuším. A já jsem 30. byl a jsem si s ní povídal a říkal jsem, jak jsem prošel to Turecko před lety. Ona z toho byla úplně nadšená, že někdo prošel pěšky Turecko. Povídali jsme si o těch městech, které jsme oba znali. A já jsem se pak rozloučil a říkal jsem, že jdu ven. A já jsem seděl na svojí posteli, když jsme se bavili, ona zase na svojí. A když jsem se vrátil na pokoj, bylo dlouho po půlnoci, tak ta slečna ležela u mě v posteli. A její postel byla prázdná. Vůbec se nevěděl, co si s tím počít, tak jsem si šel lehnout do jiné postele a naťukal jsem si takhle na Facebook
naťukal jsem si status, který byl o tom, že titulek takový hostelový záhady. Jak se vlastně jako občas stanou věci, které si vůbec nedovedeš vysvětlit. Já se absolutně si nedokázal vysvětlit, proč ta slečna leží v mojí posteli, když u té postele je moje krosna a když věděla, jaká postel je moje prostě. Fakt jsem to nechápal. A nazdílel jsem to a druhý den jsem přišel k snídani a ta slečna plakala. Já jsem říkal, proč pláčeš? A ona říkala, no, kvůli tomu, co jsi psal včera. Já jsem říkal, co jsem psal? Teď jsi ležela v mojí posteli. A ona říká, ne, já jsem neležela v tvojí posteli, já jsem ležela u své sestry. Proto jsme si lehli k sobě, koukali jsme na film, usli jsme a jsem říkala, proč tvoje postel byla prázdná, teda moje plná. A jsem zjistil, že v mojí posteli ležel nějaký Američan, který se tam přistěhoval, když já už jsem byl pryč. Aha. A byl to i blbec a když jsem tam nějak rosnul, tak nechtěl ležet nahoře, tak si lehnul do mý postele. A měl dlouhý vlasy, stejně jako ta slečna, takže jo, já jsem ho nechtěl jasně v noci zkoumat. A ale pozor, jak jsem to nazdílel, tak ta slečna o mě vyprávěla svýmu příteli, který mě začal odebírat na Facebooku a jak viděl, že jsem dal nový status, tak to přeložil přes Google překladač a přeložil si, že ta holka jako leží v mojí posteli. A teď ještě tam lidi k tomu dali pár rasistických komentářů a vlastně on byl přesvědčený o tom, že ta holka jako mě ho chtěla podvést se mnou. A úplně jako totálně, vůbec by tě nenapadlo, že se to, že status, který ty nazdílíš na Facebooku, který je úplně neškodnej, způsobí to, že slečna z Turecka ráno pláče u snídaně a tamhle prostě kluk nespí celou noc, protože si myslí, že ho jeho holka podvádí. A to je jako jeden příklad za všechny. Jeden člověk jehož... Dáváš si na to teďkon větší pozor. Jo, hodně no. Jeden jako na to, co píšeš a na to, co sdílíš. Jeden člověk jehož příběh jsem sdílel, teď sedí ve vězení v Turecku, zatčený na 10 let. Kvůli tomu, co se sdílel? Kvůli tomu, co se sdílel? Ne, kvůli tomu ne, ale vlastně to jako no, to je jedno. Vlastně já jsem jako on mluvil o tom, že chce dělat nějakou jako humanitární pomoc pro děti a manželky Kurdů, který odešli do boje proti islámskému státu a ty děcka zůstaly doma. A on ve skutečnosti tam měl bojovat. Že jo? Aha, aha. No a já se jenom sdílel ten... Já jsem ani po lidech nic nechtěl, já jsem jenom sdílel, že to je zajímavý. A strašně moc novinářů se toho chytlo tehdy a začali o něm psát. A dneska ten člověk sedí ve vězení. Já jsem byl na počátku toho, jo, prostě, že jsem jako nazdílel ten jeho příběh, kterýho se chytli novináři, který mě tehdy chtěli používat jako zdroj a já naštěstí jsem říkal, neblbněte, jako to je člověk, se kterým jsem se jednou bavil na kafi. No, ale uvědomuji si samozřejmě ten svůj dopad a jsem velice opatrný k tomu, co sdílím a velice opatrný k tomu, co říkám a moc rád a velice často říkám, že bychom měli poslouchat ty odborníky, protože to je za mě úplně zásadní věc a mě to děsí, jak se dostáváme do doby, kdy mají vliv lidi, kteří mluví o věcech, kterým vůbec nerozumí. Já jsem teď koukal na Instagram jedný slečný. Možná jedna věc. Ty jsi řekl, mám pocit, že jsme se rozhodli, že zkrátka některé země budeme mít rádi a budeme do nich jezdit a jiné naopak. O Číně se nesmí říkat nic dobrého, protože je špatná. O Nepálu naopak nesmí říkat nic negativního, no, protože ho máme hrozně rádi. To je možná podobné. Že každý má jakoby hotový názor třeba na tu Čínu. Ale jo, a já si o Číně nemyslím vůbec nic. Jo, to je tak složitý téma, to bych musel roky studovat. Strávil jsi tam nějaký čas? No, strávil jsem tam 5 týdnů a lidi se tam... Já vím, že to opakuju, jak je pořád, ale lidi se tam ke mně chovali fakt hezky. K tobě se chovají si v mě lidi všude hezky. No, to tak není úplně. Ale přece Čína, tam jsou přece zjevné problémy. Tam ty Ujguři, koncentrační tábory a podobně. Jako na tom asi něco je, nebo ne? No, jasně, že jo. Ale no. Podle tebe to prostě není jenom špatné. Myslím si ale, že za to nemůže čínský vesničan. Když někdo jede do Číny, tak vždycky mluví jenom o tom, jak ho tam sledovali. Jo? To je malý střípek té mozaiky, ale my tu Čínu máme jako tu profízlovanou zemi, ale proboha, v Číně žije víc než miliarda lidí. Čína je nejdéle nepřetržitě existující civilizace na světě. Čína je plná památek. Čína je ohromná a v každé provincii je to úplně jinak. Jo? Že to největší sledování probíhá v těch pohraničních provinciích, kde žijou ty národnostní menšiny. A mě zajímá ten běžný život, mě nezajímají jako ty extrémy. A je to tak, jo, když prostě jedou lidi do Číny, tak... A mně přijde, že i musíš tu profilizovanost té Číny přijmout. Jako co to říkáš na to? Součást té země. Jako součást já to vůbec neobhajuju. Já to vůbec neobhajuju, pro boha. Jo.
ale... Tak trošku to obhajuješ. Jestli říkáš, musíte to přijmout jako součást země... No, tak to s tebou úplně nesouhlasím, protože to je úplně typický koncept, který se opakuje pořád. Jede člověk do Číny, trochu tam jako provokuje, pak se nechá sebrat a pak pláče na Facebooku, jak je obětí režimu. Jo? Teď jsem četl zrovna příspěvek mýho kamaráda, který na hranicích v Číně odmítnul čínskému celníkovi odemknout svůj telefon. Hmm. Ale Číňanům přijde koncept nějakých lidských práv, který máme v Evropě směšný. Jim to přijde směšný. Jo? Tam je úplně všechno jinak v Číně. Ale třeba tohle je zajímavý téma pro mě. Jak je v Číně všechno absolutně jinak? A jak může existovat země, kde i koncept lidských práv je jako jenom výmysl ze západu nějaký směšný. Tak to mně přijde zajímavý tohle objevovat třeba. A přijde mi, že to je mnohem komplexnější téma, než jak tu Čínu představujeme. Že to není jenom profízlovaná země. A když pak jede Jaromír Jágr do Číny a tady se z něj stane přes noc skoro národní zloduch? No tak musíme se rozhodnout, jestli chceme směrovat na východ nebo na západ. Tak rozhodli jsme se, aspoň pořád doufám, že chceme směřovat na západ, tak není úplně žádoucí, aby národní ikona doprovázela prezidenta na cestě do totalitní země, to chápu, jo, a vlastně s tímhle souzním, no, ale je zajímavý, že mně přijde, že my máme takový jako, a je to spojený s tím, že ta komplexnost toho světa je extrémně, svět je strašně složitý a nemůžeš pojmout všechno, proto máme předsudky, protože jinak bys nerozuměl už vůbec ničemu, tak předsudky šetří čas, jako takhle to je, ale mě mrzí, že já přijedu do Nepálu třeba, píšu o Nepálu a lidi chtějí, aby ten Nepál byla jenom ta země buddhistických mnichů, přitom 90% obyvatel Nepálu jsou hinduisti. A když napíšu o to, jak jsem se bavil s buddhistickým mnichem a on mi ukazoval svůj Facebook, tak jsou tím lidi pobouřený úplně, jako pobouřený. Že jim to nepřijde jako zajímavý příběh, ale je to pobouřuje. Jako, že jim přijde, že jim kradu tu jejich představu o tom Nepálu. Nejsou lidi občas trošku naivní. O tej, No, jasně, že žijem jako ve světě těch naivních příběhů, ale já chci ve svých knížkách ten svět ukazovat tak, jak jsem ho viděl a jako se vším všudy, no. Tak se snažím jako nežít jenom v rovině těch našich stereotypů, který si o těch zemích vytváříme, ale ty stereotypy trochu narušovat a nehodnotit. Já to víš, já nevím, jak když jsem byl v Izraeli, tak se mě všichni ptali, co si myslím o izraelsko-palestinském konfliktu. Pro boha jsou lidi, kteří to studují celý život. Já jsem tam byl 2 týdny. Jo. Jak o tom můžu dělat nějaký závěry? Každý dnes musí mít názor na všechno. Chtělo by se no, říct. Ale to je blbý, protože pak nutíš lidi, to je jako referenda. Prostě referenda nutí lidi rozhodovat o něčem, čemu nerozumí. A já nejsem úplně velký fanda tohohle. A teď to vypadá, jak kdybych neměl názor na nic, ale můj názor je, pojďme poslouchat odborníky. A podle mě to je jako docela prozíravý vlastně. Ty jsi říkal, že máš hodně rád Česko, že se sem rád vracíš. No jasně, je to báječný úplně, protože ta Česká republika za mě kombinuje spoustu unikátních věcí, které z Česka pro mě dělají dobrý místo pro život. A pro mě je to hlavně, že jsme taková zvláštní kombinace toho jako německého řádu, že tady ty věci fungují relativně, že to není úplný chaos jako, nevím, v Moldavsku třeba skorumpovaný. Ale zároveň tu požíváš velkou míru osobní svobody, že když si zapálíš jointa na ulici, tak tě nikdo nezatkne, že když se rozhodneš, že se nahej vykoupeš v kašně, tak dostaneš 500 pokutu, nikdo tě nezatkne a to je pro mě úžasné. A taky mám moc rád český smysl pro humor a mám rád českou zdvořilost. Mně přijde, že českou si takhle nepřipadáme, ale podle mě my vlastně jsme trošku nevšímaví ke svýmu okolí, protože jsme dost jako zdvořilí a stydliví lidi. A mám to rád, jako tykání, vykání, hodně se to řeší tady. Fakt se mi tu žije hezky, no. A je to něco, co jsi taky dozvěděl na těch cestách? No tak protože... Jakože třeba tam jsi vystavený těm extrémům a podobně? Tak svoji povahu pochopíš tehdy, když na ní nahlídneš jako s nějaký jiný perspektivy, že jo? Jako z odstupu. A třeba pro mě ohromně zajímavý bylo strávit 5 týdnů v Číně, kdy já jsem šel mezi dvěma velkými čínskými městy, Chengdu a Xi'an, 800 kilometrů. Já jsem šel po jedné silnici 800 kilometrů. Byl jsem v těch malých čínských vesnicích. Nikomu se nerozuměl, absolutně nikomu. Jo? Tam fakt lidi nerozuměli ani otázce do you speak English. Vůbec nechápeš, co se kolem tebe děje.
Občas na tebe vyjede policie, ale vlastně ti nic neudělají. Asi jako zmatený, dezorientovaný, sám. No a ve mně se najednou jako probudila ohromná láska k těm mým kořenům. Začal jsem přemýšlet o tom, co mě definuje vlastně. A co to pro mě znamená, být Čech. A jestli jsem víc Čech nebo Evropan a tak. A to jsou otázky, na které ještě jsem si sám našel odpověď. Asi se pořád víc připadám jako Čech než jako Evropan, jo. Ale nemůže být, jako to odloučení od té vlasti, který jsem v té Číně zažil, to pro mě bylo fakt zajímavý. A den, kdy jsem se vrátil po 2 měsících v Nepálu a měsíci a týdnu v Číně do Prahy, vystoupil jsem na letišti a ty všichni kolem mě mluvili česky a já jsem nasednul na vlak a jel jsem na Kukořín. To je nejhezčí den mého života, tohle, ten návrat do vlasti po té, co si 3 měsíce byl někde ve vyhnanství úplně sám. No. Bál ses v tom vyhnanství někdy? Bál ses vůbec někdy na těch cestách? Jo, jasně, tak strach je totiž užitečná věc tehdy, když ho nepociťuješ pořád. Protože když pořád cítíš takový ten svíravý strach, tak ti to jenom otravuje život, že jo? Protože pak kvůli tomu nemůžeš dělat to, co děláš rád. Ale když ten strach máš jenom někdy, tak tě ten strach varuje. A já věřím tomu, že se mi podařilo si vyvinout takovou určitou intuici, díky které poznám, že nějaká situace není úplně v pohodě, anebo že bych s nějakým člověkem jako radši dál interagovat neměl a nějak z toho jako vycouvám. Ale nemám ten strach úplně často. Spíš je pro mě velký téma důvěra. A to mě moc baví. Strach a důvěra. No, já si myslím, že když máš strach, tak nedokážeš lidem dávat důvěru, ne? Právě. No, a naopak. No. A ta důvěra je ohromně hezká věc, protože když dáš lidem důvěru, oni si toho cení a nechtějí jí zrazovat. Jo? A to fakt funguje. Je to takový jako hezký lidský gesto dát někomu najevo svoji důvěru. Já jsem to dělal třeba, když jsem byl v Turecku. A to tehdy začínala migrační krize. To byl docela zajímavý čas, když jsem v tom Turecku byl. A ty lidi věděli, že se jich jako, že bych se jich měl bát vlastně. Jo? Protože konec konců spousta Turků někdy pracovala v zahraničí, tak jako zprávy se k nim asi dostanou, že vidí, jak na ně třeba nahlíží někteří lidi a tak. A mně přišlo ohromně fajn vždycky takhle si dát tu peněženku na ten stůl a takhle jako odejít na záchod a takhle to tam jako demonstrativně nechat, abych jim dal najevo, že jim přece věřím. Na vesnicích bývá bezpečno, kriminalita se obvykle soustředí ve městech, protože kdyby se chtěl živit okrádáním lidí na vesnici, tak by se umřel hlady. A ta důvěra mě baví, no. A nikdy nikdo na cestách nikdy neukradl, nikdy mi nikdo neublížil. Zažil jsem pár nepříjemných situací, ze kterých jsem ale vždycky dokázal nějak vycouvat. A jediný fakt nebezpečný situace podle mě byly ty, kdy jsem jel někdy s někým stopem a ten člověk řídil špatně. Tak snad se tohle nezmíní. To je zajímavý třeba v Arménii. Jo, ty už to chtěl ukončit, že? Chtěl. Promiň. Kdy bude kniha? Knížka by měla být před Vánoci. No. Tak děkuji moc za rozhovor. Knížka bývá. Děkuji za pozvání.